Když se Ludmila Petřvalská před 15 lety nastěhovala do dnešního domova pro seniory v Rožnově, fungoval ještě částečně jako penzion. Takový, co jsme mohli, dobře, tak to byl penzion. My si dělali kulturu, zahradě, prostě všecko. No, a tak teď už stárnem a už jsme pro domov dobří. Při příležitosti oslav 40 let se uskutečnila v domově v zahradní slavnost. Na ní vystoupily také Karlovianky. A když si mě nedala, dobře si udělala. Po zahájení slavnosti a přivítání všech přítomných ředitelkou sociálních služeb Vsetín Michaelou Pavlůskovou a vedoucí domova Magdalenou Stejskalovou následovalo představení kalendáře pro rok 2016. Ten se nese v reminiscenčním duchu, obsahuje 12 fotografií uživatelů, kterým byl následně předán také paní Lukášové. Dobré, že? Krásné prý. Říkají, že krásné. Jsem dobře zabydlena. No, mám ve široký stůl, můžu hrát karty, pasián. Na zahradní slavnosti přivítali přes 200 uživatelů a jejich rodinných příslušníků, zaměstnanců domova, ale také návštěvníků z řad veřejnosti. V 40 let v životě člověka si myslím, že je tak akorát, aby si uvědomil některé své mladické chyby a vydal se do dalšího života plný nadšení, ještě ho nic nebolí a všechno je před ním. Takže my doufáme, že to bude stejně i s tímto domovem, že zanecháme některé věci minulosti, ale budeme na ně vzpomínat jako na zajímavé záležitosti, ale máme spoustu plánů do budoucna. Kvalita péče se zvyšuje. Aktuálně do praxe tu uvedly nové terapie a část budovy byla také v rámci projektu česko-švýcarské spolupráce zrekonstruována.